Já vás všechny zdravím, přeju vám pokoj Boží jméně Pána Ježíše Krista, jiného Boha, krále a spasitele. Není žádného jiného Boha, kromě Pána Ježíše Krista. On je alfa a omega, on je Pán pánů a král králů. A v jeho jméně vám přeju pokoj, štěstí a radost a pravdu. Tu pravdu, kterou dává Pán Ježíš Kristus. Toto video dělám, aby jsem pozbudil pár lidí a věřím, že se to dotkne toho, koho se to má dotknout. Víte, spoustu lidí se ptá, že kdyby byl Bůh, proč se děje toto anebo toto? Proč tamhle v Africe hladujou? Proč tamhle malí děti umírají na rakovinu? Proč tamhle pedofil znásilnil dítě? Proč tamhle vrah zabil malé dítě? Kde byl Bůh? Ale Bůh za tohle nemůže. Bůh už od počátku dal člověku na výběr. Řekl přece Adamovi a Evě, nejeste z toho stromu. A přesto Eva šla, uposlechla satana a vzala z toho stromu a jedla. Ale ta největší chyba, co udělala, bylo to, že neuposlechla Pána Ježíše Krista, všemohoucího Boha. Bůh nepřišel na zem a neřekl člověku, jdi a vyráběj zbraně, jdi a válči, jdi a zabíjej, jdi a znásilňuj. Bůh s tímto nemá nic společného. Toto veškeré zlo přinesl Satan. A lidi šli tou cestou, jako chtěl Satan. Máme dvě cesty. Ta pravá je k Pánu Ježíši Kristu. Ta nás dovede k věčnému životu. Ale ta špatná cesta vede do záhuby. A je na každém člověku, jakou si vybere cestu. Můžeme vidět opravdu v této poslední době, co se děje mezi rodinami, mezi přátelemi. Děti nectí rodiče. Rodiče si nectí děti. Hádky, pomluvy, pýcha, arogance, nenávist, pomluvy, faleš je na denním pořádku. Každý jeden člověk by si měl uvědomit, kam směřuje, kam pokračuje. Neboť Pánův den je blízko. Můžeme vidět, že vše, co je psáno v Božím slově, vše se nám naplňuje před očimi. Vše se naplňuje. A můžeme vidět opravdu už každým dnem, že to zlo v těch lidech stále a stále se navyšuje. Stále a stále. Každý jeden člověk by si měl sám nad sebou zamyslet. Nejsme dokonalí, děláme chyby, ale měli bychom prosit Pána Ježíše Krista, aby nám dal sílu, aby jsme se opravdu dokázali změnit. Všichni bychom se nad sebou měli zamyslet a jít tou cestou, jako chce Pán Ježíš Kristus. Hledejme tu pravdu, neboť kdo hledá, najde. A ta pravda je Pán Ježíš Kristus. On jediný nás z tohoto všeho může vysvobodit.
Je to smutné, co se děje i mezi bratry, i mezi sestrami. My, kteří se nazýváme Kristovou církví, i mezi námi jsou spory, hádky, arogance, povýšenost. Buďme rádi za každého bratra anebo sestru, kteří hlásají našeho Pána Ježíše Krista. Děkujme Bohu, že stále jeho slovo se roznáší po tomto světě. Pán říká, já jsem cesta, pravda a život. Ale bez Pána Ježíše Krista nenajdeme tu cestu ani ten život. No, tak to bude asi vše. Krátké video a doufám, že se to dotkne toho, koho má. Přeju vám pokoj Boží od jediného Boha Pána Ježíše Krista. Pán s námi se všemi.